80%. To je to ohromující procento Čechů, kteří věří, že nemovitosti jsou nejlepší investiční možností. Zatímco Američané rozdělují své peníze mezi akcie, dluhopisy a nemovitosti a Němci diverzikují napříč mnoha třídami aktiv, Češi dávají téměř všechno do cihly a malty. Ale proč? Co přesvědčuje celý národ, že nemovitosti jsou jedinou bezpečnou investicí? Dnes se ponoříme hluboko do jednoho z nejzajímavějších finančních jevů v Evropě. Odhalíme historické trauma, které formovalo investiční myšlení celé generace, prozkoumáme kulturní síly, které udržují tento vzorec naživu, a odhalíme, co to znamená pro ekonomickou budoucnost České republiky. Jsem váš průvodce a toto je příběh, proč Češi investují pouze do nemovitostí a zda se to chystá změnit. Začněme čísly, protože ta vyprávějí neuvěřitelný příběh. Podle nejnovějšího průzkumu IBRS Savings Barometer, který si nechala vypracovat finanční společnost Golden Gate, považuje 80% českých občanů koupit domu nebo bytu za nejlepší investiční možnost. To je nárůst ze 78% jen o čtvrtletí dříve. Pro srovnání, průměr Evropské unie pro přímé držení akcií je 6% finančních aktiv domácností. V České republice je toto číslo tak nízké, že se na grafech sotva objeví. Zatímco naši evropští sousedé rozkládají své bohatství mezi akcie, dluhopisy, podílové fondy a nemovitosti, Češi vložili téměř všechna svá vajíčka do jednoho košíku. Ale nejde jen o domy a byty. 72% Čechů považuje vlastnictví půdy za druhou nejlepší investiční možnost. Dokonce i spořicí účty, navzdory minimálním výnosům, se umístily na třetím místě s 54%. Mezitím pouze 36% považuje akcie a dluhopisy za atraktivní, a to je ve skutečnosti zlepšení o 11% bodů za posledních 5 let. Kdo je tedy typický český investor? Podle výzkumu České spořitelny a Sociologického ústavu je to muž ve věku 40 až 49 let s vysokoškolským vzděláním a nadprůměrným příjmem. 70% českých mužů, kteří šetří peníze, investuje přímo, ve srovnání s 54% žen. Vzdělání hraje obrovskou roli. Mezi Čechy s pouze základním vzděláním se jen 40% snaží zvýšit hodnotu svých prostředků investováním. Ale mezi vysokoškoláky se toto číslo zdvojnásobuje na 80%. Není to jen o tom mít peníze, je to o tom vědět, co s nimi dělat. A tady je to, co je na investičních částkách fascinující. 1/3 českých investorů vložila do investic méně než 100 000 korun. Dalších 20% investuje mezi 100 000 a 300 000 korunami. Pouze 12,5% investuje více než 500 000 korun. Nejsou to obrovská portfolia, jsou to opatrné konzervativní investice lidí, kteří se naučili být opatrní se svými penězi. Abychom pochopili, proč Češi dnes investují tak, jak investují, musíme se vrátit do února 1938. Tehdy Sověty podporovaní komunisté převzali Československo a zahájili to, co historici nazývají jednou z nejrozsáhlejších konfiskací majetku v evropské historii. Nová komunistická vláda si nevzala jen nějaký majetek, vzala si téměř všechno. Soukromé podniky, továrny, bytové domy, dokonce i malé rodinné domy byly zabaveny a převedeny do státního vlastnictví. Rodiny, které budovaly bohatství po generace, sledovaly, jak se jim přes noc rozplynulo, často s minimální nebo žádnou náhradou. Ale tady je ta klíčová část, která formovala českou investiční psychologii na desetiletí dopředu. Komunistická vláda se konkrétně zaměřila na finanční aktiva. Bankovní účty byly zmrazeny, akcie se staly bezcenným papírem a dluhopisy vydané předchozí vládou byly prohlášeny za neplatné. Pokud jste měli peníze v bance nebo investice ve společnostech, ztratili jste všechno. Ale pokud se vám podařilo udržet si malý kousek půdy nebo rodinný dům, měli jste něco skutečného, něco hmotného. V 60. letech minulého století legislativa vytvořila to, co vědci nazývají status quo, který kodifikoval vlastnická práva až do pádu komunistického režimu v roce 1989. Po 41 let se celá populace učila, že jedinými bezpečnými aktivy jsou ta fyzická, nejlépe majetek, který by úředníci nemohli snadno přesunout nebo skrýt.
Když komunismus v roce 1989 konečně padl, nová demokratická vláda čelila obrovské výzvě. Jak vrátit ukradený majetek jeho právoplatným majitelům po 4 desetiletích? Odpovědí byla restituce, největší program navracení majetku v evropské historii. Restituční zákony, které vstoupily v platnost před 30 lety, měly napravit křivdy spáchané komunistickým režimem. Rodiny si mohly nárokovat majetek, který jim byl zabaven, ale pouze pokud mohli prokázat vlastnictví a pouze pokud byli českými občany žijícími v republice. Byl to obrovský složitý proces, který upevnil klíčovou lekci: na vlastnictví majetku záleží. Pro mnoho českých rodin nebyla restituce jen o získání zpět toho, co bylo ukradeno. Byl to důkaz, že nemovitosti a fyzický majetek byly jediné investice, které mohly přežít politické otřesy. Bytový dům vašeho dědečka sice mohli zabrat komunisté, ale o 50 let později ho vaše rodina mohla získat zpět. Zkuste to s akciemi nebo dluhopisy od společnosti, která už neexistuje. Tato zkušenost vytvořila to, co sociologové nazývají generační finanční trauma. Dokonce i Češi narození po roce 1989 zdědili investiční filozofii svých rodičů a prarodičů. Pokud se toho nemůžete dotknout, pokud to nevidíte, pokud vám to vláda nemůže fyzicky vzít, pak to není skutečná investice. Toto myšlení nezmizelo s komunismem, stalo se součástí české finanční kultury. Projděte se dnes jakoukoliv českou čtvrtí a uvidíte mentalitu hmotných aktiv akci. Češi nekupují nemovitosti jen jako investici, zlepšují je, rozšiřují je a předávají je z generace na generaci. Nejde jen o finanční výnosy, jde o vytváření něčeho trvalého v nejistém světě. To jde daleko za jednoduchou investiční strategii. Výzkumy ukazují, že i mladší generace ve věku 40 až 55 let nepovažují vlastnictví domu pouze za investici, ale za základní životní cíl. Jde o bezpečí, status a zanechání něčeho konkrétního pro vaše děti. Porovnejte to se zeměmi jako Německo nebo Švýcarsko, kde je pronájem společensky přijatelný a často finančně výhodnější. V České republice je pronájem stále vnímán jako dočasný, něco, co děláte, zatímco šetříte na koupi. Kulturní tlak na vlastnictví nemovitostí je obrovský a začíná už v mládí. Podle nedávných průzkumů se 80% mladých Čechů potýká s nedostatkem peněz na vlastní bydlení, ale to nesnižuje touhu vlastnit, naopak ji to zesiluje. Když se nemovitost stane obtížně dostupnou, stává se psychologicky ještě cennější. Není to jen investice, je to symbol toho, že se v české společnosti něco dokázalo. Česká averze k riziku jde daleko za preference nemovitostí. S mírou úspor domácností přesahující 19%, výrazně nad průměrem Evropské unie, patří Češi mezi nejkonzervativnější střadatele v Evropě. Ale tento konzervatismus má hluboké kořeny v historických zkušenostech. Vezměme si ekonomické šoky, které zasáhly české země za poslední století: rozpad Rakouska-Uherska, velká hospodářská krize, nacistická okupace, komunistický převrat, měnová reforma v roce 1953, která zlikvidovala úspory, a přechod kapitalismu v 90. letech. Každá krize učila stejnou lekci. Složité finanční nástroje mizí, ale majetek přetrvává. To se projevuje v moderním českém bankovním chování. 73% Čechů stále preferuje spořicí účty navzdory minimálním výnosům. Nehledají maximální zisk, hledají maximální bezpečnost. Myšlenka vkládat peníze do něčeho tak nestabilního, jako je burza, se zdá bezohledná lidem, jejichž prarodiče ztratili všechno několikrát. Tuto psychologii jsme dokonale viděli s kryptoměnami. Během kryptoměnového boomu v roce 2021 zájem Čechů vyvrcholil, protože digitální měny slibovaly rychlé bohatství. Ale když trh skolaboval, česká účast klesla rychleji než ve většině ostatních zemí. Pouze 17% nyní považuje kryptoměny za atraktivní, což je výrazný pokles oproti mnohem vyšším úrovním před pouhými 3 lety. Lekce byla jasná: pokud to není hmatatelné, není to důvěryhodné. Abychom pochopili, jak jedinečné je české investiční chování, podívejme se, jak zbytek světa investuje své peníze. Ve Spojených státech typická portfolia domácností zahrnují 30 až 40% akcií, 20 až 30% dluhopisů a 30 až 40% nemovitostí a dalších aktiv.
Je to vyvážený přístup navržený tak, aby rozložil riziko napříč různými třídami aktiv. Napříč Evropou se vzorce liší, ale ukazují mnohem větší diverzifikaci než v České republice. Němci drží značné částky jak v nemovitostech, tak v akciích. Nizozemci mají značné penzijní investice. Dokonce i sousední Rakousko vykazuje vyváženější portfolia mezi majetkem a finančními aktivy. V Asii vykazují země jako Japonsko a Jižní Korea smíšené vzorce. Japonsko má vysoké investice do nemovitostí, ale také významnou účast na akciovém trhu. Jižní Korea přijala technologicky řízené investiční platformy, které zvýšily účast na akciovém trhu mezi mladšími generacemi. Ale tady je to fascinující. Ostatní postkomunistické země vykazují pozoruhodně podobné vzorce jako Česká republika. Polsko, Maďarsko a Slovensko vykazují vysoké preference pro nemovitosti a nízkou účast na akciovém trhu. Není to jen česká kultura, je to postkomunistická kultura. Společná historická zkušenost s konfiskací majetku vytvořila podobnou investiční psychologii v celém regionu. Toto investiční chování má hluboké důsledky pro český hospodářský rozvoj. Když 80% bohatství domácností směřuje do nemovitostí, jsou to peníze, které nefinancují nové podniky, nepodporují inovace nebo nepohánějí ekonomický růst v jiných odvětvích. Pražská burza zůstává malá a nelikvidní ve srovnání s ostatními evropskými trhy. S minimální účastí drobných investorů se české společnosti potýkají s obtížemi při získávání kapitálu na domácím trhu. To je nutí hledat financování v zahraničí nebo zcela omezuje jejich růstový potenciál. Dopad na inovace je obzvláště markantní. České rizikové kapitálové a startupové financování zaostává za srovnatelnými evropskými zeměmi. Částečně proto, že domácí investoři preferují vnímanou bezpečnost nemovitostí před vyššími riziky a potenciálně vyššími výnosy z podpory nových podniků. Česká vláda si tuto výzvu uvědomila. Její národní strategie rozvoje kapitálového trhu výslovně uvádí, že současný stav českého kapitálového trhu se zdá být ovlivněn 3 hlavními strukturálními faktory: konzervativním rozdělením aktiv domácností a nízkou účastí na kapitálových trzích. Aktivně se snaží to změnit, ale kulturní změna trvá. Ale změna přichází a je poháněna generací, která nezažila komunistickou konfiskaci majetku na vlastní kůži. Čeští mileniálové a generace Z čelí velmi odlišné finanční realitě než jejich rodiče a prarodiče. Vzhledem k tomu, že 80% mladých Čechů se potýká s nedostatkem peněz na vlastní bydlení, mnozí jsou nuceni zvažovat alternativní investice. Když se nemovitost stane nedosažitelnou, jiné možnosti se náhle stanou atraktivnějšími. Mění se i finanční vzdělávání. Česká republika nedávno zavedla finanční gramotnost do školních osnov a Česká národní banka zahájila komplexní programy finančního vzdělávání. Poprvé se mladí Češi učí o diverzifikovaném investování jako součásti svého formálního vzdělání. Technologie také hrají roli. I když je přijetí pomalé, mladší Češi jsou stále více spokojeni s digitálními investičními platformami, roboporadci a online obchodováním. Bariéry, které dříve bránily předchozím generacím v přístupu na akciové trhy, složitost, vysoké poplatky, jazykové bariéry, postupně mizí. Několik ekonomických tlaků se hromadí, které mohou vynutit změny v českém investičním chování. Stárnoucí populace země bude stále více zatěžovat státní důchodový systém, což potenciálně vyžaduje, aby jednotlivci převzali větší odpovědnost za spoření na důchod. Integrace do Evropské unie také vytváří nové příležitosti. Jak se finanční služby v Evropě integrují, čeští investoři budou mít snazší přístup k diverzifikovaným investičním možnostem, které dříve nebyly dostupné nebo byly obtížně dosažitelné. A co je nejdůležitější, samotný trh s nemovitostmi vykazuje známky zrání. Ceny nemovitostí dramaticky vzrostly, což činí nemovitosti méně dostupnými a potenciálně méně atraktivními jako investice. Když se nemovitosti stanou příliš drahými, i ty nejkonzervativnější investoři začnou hledat alternativy. Už teď vidíme první vlaštovky. 36% Čechů, kteří nyní považují akcie a dluhopisy za atraktivní, představuje nárůst o 11% bodů za 5 let. Je to stále menšina, ale je to rostoucí menšina,
která by mohla ovlivnit širší kulturní změnu. Tak proč Češi investují jen do nemovitostí? Odpověď spočívá v jedinečné kombinaci historického traumatu, kulturní psychologie a ekonomické struktury, která vytvořila jedno z nejkoncentrovanějších investičních chování v Evropě. Od komunistických konfiskací v roce 1948 po restituční programy v 90. letech, od kulturních preferencí pro hmotná aktiva po omezené finanční vzdělání, každý faktor posílil stejnou zprávu. Nemovitosti jsou bezpečné, vše ostatní je riskantní, ale to se mění. Ekonomické tlaky, generační posuny a zlepšené finanční vzdělávání pomalu diverzifikují české investiční chování. Otázkou není, zda se to změní, ale jak rychle a jak úplně. Co myslíte? Jste součástí těch 80%, kteří preferují nemovitosti, nebo patříte k rostoucí menšině, která zkoumá jiné možnosti? Dejte mi vědět v komentářích níže. A pokud se chcete dozvědět více o českém finančním chování, nezapomeňte se přihlásit k odběru a stisknout zvoneček. Příští týden prozkoumáme, jak se české bankovní praktiky srovnávají se zbytkem Evropy a proč je to důležité pro vaše osobní finance. Do té doby se ptejte, učte se a pamatujte. Pochopení toho, proč investujeme tak, jak investujeme, je prvním krokem k lepším finančním rozhodnutím.